No ty musíš jít první, ne? A takhle se natoč, aby to měla, až otevře oči proti sobě. Ona se tím natáčí. Hodně štěstí. Ještě zdraví. Hodně štěstí. Zdraví. Hodně štěstí. Milá Izabelko. Hodně štěstí. Zdraví. No jasně. Musíš, nemůžeš. Něco si přej. Já to dám takhle. Yeah. A je to. A co na to říkáš? Babi, rožni tam. Co to je za tvor? Dobrý. Kluci, líbí se vám? Oni? Jo. Tak co? A takhle a pozdička a pomínka. No jasně. Podívej, a jaký máš šaty. A já si pak z toho no. Akorát vzadu znám ho rozteklo sluníčko, no. A děda to točí ze zadu. A děda to točí ze zadu, když to má točit ze předu. Tak se vyfotíte s dětem. Jo. Jo. Maminka. A má.